Dobrý den, vítejte v Křenici na prohlídce tohoto rodinného domu s garáží a se zahradou. Křenice je příjemná obec se základní občanskou vybaveností, pár minut od hlavního města. Pojďme se na dům podívat. Dům je ve velmi dobrém stavu, který nevyžaduje žádnou investici, abyste se mohli nastěhovat. Se svojí užitnou plochou 105 metrů čtverečních je ideální pro menší rodinu. Zaujal vás tento dům? Pokud ano, zavolejte mi a přejďte na prohlídku. Jana Karlachová, Remax Alfa. Remax Alfa. Kvalitní realitní služby.